že jo, každý máme jedno a pak máme jedno společný. Já jsem pro mít hromadu dětí, ale tak ono to není samozřejmě úplně nejjednodušší věc. To nejde tak, že se člověk pobudí a řekne si tak, teď bych si udělal dítě, což vlastně můžeme zkoušet, ale to, jestli to vyjde nebo nevyjde, už není tak úplně to pozadě. Jako no, já bych to nechala bez odpovědi. Já jsem jako ze tří dětí, ale můj muž řekl, v tento roku porodu řekl tak a stačí. Takže ne, ale jako takhle, já si myslím, že dvě děti jsou super a my máme ještě navíc to štěstí, mám holčičku kluka, úplně prostě super a jsou zdraví a to je prostě nejdůležitější na tom všem. A kdyby náhodou byl někdy jako třetí, tak bude hrozně jako chtěný a rozmazlovaný láskou, si myslím. A když nebude, tak taky budeme spokojeni. Není to jako, jako teďka mám teda jiný cíle, Martin má jiný cíle a máme malý dítě, takže se na to vůbec jako nezopředíme a spíš občas jako chytáme jazyk někde na podlaze s tím náročným. No, já prostě to rozumím, protože je psa, takže to je... Přesně, jako my taky, takže vůbec to jako nejsou zpomyšlení na nějaký. To bylo myšleno samozřejmě ještě jako na cásce. Ale když jako každý měli čtyři děti, tak bychom mohli už nějakou jako školku společnou. A nebo velkou kapelu třeba. No hodně víš, jako by měli bychom vlastně předskokany, tak předskokany těch předskokanů. A pak bychom měli prostě hlavního nějakého lídra, což by začal ten náš pes, víš, aby jsme se nehádali o to, kdo bude mít to finále. Tak dobrý, tam máš to většina želení třeba. Eva a Eva, jde to. Eva, blíží se koncert v Outu Areně, 30. narození nám. Na co se můžou těšit fanoušci? Jestli lze prozradit už takhle způsobem? Je to právě všechno chystám a produční tým se mi ptá, tak dobrou jaký hosti a co tam bude hrát za písnička, jenom nevím, prostě sedím nad tím, píšu scénář, no, ale těším se obrovsky a nějaký základní věci už máme naplánovaný samozřejmě, jaký písničky tam zazní a tak, ale bude to prostě největší show, je to největší koncert mý kariéry, je to prostě asi 15 a půl tisíce lidí, je to koncert největší za mých 17 let a to je něco, co už jako je tak závazný pro mě, že se strašně snažím, aby to bylo dobrý. Jako s čím jsem fakt už začala od nového roku, jsou lekce tance, takže se připravuju, jako, že mám fakt tréninky na to, abych nějak choreograficky to tam zvládla a na to se strašně těším, že tam, jako, že tam je vidět to, že člověk to nepřipraví za den, že to fakt je vidět, že jako tam nějaká linka těch příprav, aby tam člověk pak třeba nevím, zahrál na piano nebo tam zatančil, tak je to fakt jako třeba rok příprav a to si myslím, že to ten koncept si činí jedinečný vždycky. Co Eva Burešová připravuje novou desku, nebo první teda desku, ale asi pravděpodobně. A to no, a to my jsme vydali minulý rok vlastně desku k seriálu, kde jsme udělali takový covery 60. 70. českých i anglických a měl to velký úspěch a z toho obrovskou radost. Já se přiznám, že jsem slyšel teda od Simona Garfunkla dvě vícičky. Ty byly úžasný, Sound of Silence. Děkujeme. No my jsme si vlastně s tím pohráli, já jsem vlastně první byla k tomu taková skeptická, pak jsem si říkala, že to je vlastně super, protože jsme ty pecky a legendární písničky přiblížili mladší generaci. A teďka, když hrajeme koncerty, tak chtějí prostě slyšet tyhle ty jako fláky 60. 70. Já myslím, velkou radost. Připravujeme turné a k tomu turné jsme vydali desku vlastně všech těch nějakých písniček, co už lidi ode mě znají, tak jsem mám velkou radost, že vlastně mám taky něco jako svýho v ruce. Těch koncertů bude 10 a já se na to strašně těším, protože vlastně já jsem do toho vůbec nechtěla jít, protože já si pořád jako hrozně nevěřím v té hudbě a pořád mám takový ten pocit, že kdo by tam přece jako přišel. A když jsme to jako teda dali ven, tak ono jako najednou se ukázalo, že už jako tam chce přijít 3000 lidí. A já jsem z toho obrovsky nadšená, je jako samozřejmě hromada z těch lidí je moje rodina, že jo. To se počítá, protože to znamená, když máš rodinu, že chtějí automaticky na koncert, to je jasně. Já jsem za to vděčná. A mám fakt obrovskou radost z toho, že si plním ten sen a takže tohle teďka chystáme, samozřejmě zahrajeme jako naše věci, které už lidi znají, ale napsali jsme i nové věci. A jednu jsem napsala ve vaně a vlastně to docela intimní jako písnička, tak jsem zvědavá, co na to jako ti lidi řeknou. Na piano hrát nebudu, tancovat asi budu, ale když se rozumím, pak si říká, že jste vyjde asi 15 000 a půl lidí. To byla velké číslo, papá. A čistří. 15 000 a půl lidí. No, je super. Já si tam přijdu. Jo, přijdu, já jsem se na to koukala, myslím, že to jako
máš tak jako takhle hrozně vtipný, že já chystám první koncert a pak se modlím, aby tam někdo přišel a ty vlastně už máš vyprodáno a pak teprve chystáš koncert. Ohlásil, já jsem plakala, tak teďka to prvé řeším, co tam bude, to je trošku divný, ale tak prostě je velký, písičky, je velký rozdíl, nebo rozdíl. Co pro tebe víc? Herecká kariéra anebo pěvecká kariéra? V čem se cítíš lépe? Nebo jako... Nedokážu to tak jako porovnávat, protože obě ty stránky miluju a jsem strašně šťastná, že je můžu dělat naplno a vlastně na takové úrovni, protože tenhle měsíc celkově byl pro mě úplně jako neskutečný, protože jsem odpremiérovala moji zatím vlastně jako životní muzikálovou roli, kde vlastně hraju Rachel Merrill muzikálu Bodyguard, kterou hrála Whitney Houston, takže jako obrovská jako role a do toho vlastně chystám turné, kde jsem sama za sebe. Nemůžu se schovat za žádným alter egem, protože jsem zatím žádný alter ego nevymyslela vlastně, takže jako nemám a tam jsem fakt sama za sebe. V obojí mě hrozně baví, baví mě i ta televize, já vím, že spousta lidí jako má na to svůj názor, ale myslím si, že tomu nedávají takovou šanci a že mají nějaký jako vlastně jiný představy o tom a předsudky a já miluju každou tu stránku toho svého života. Miluju televizi, miluju divadlo, miluju koncerty teďka. Já jsem vlastně strašně šťastný člověk. Ten největší zlom asi v té herecké kariéře byl seriál Slunečná, nepletu se? No, neřekla bych, že v herecké, neřekla bych, že v herecké, řekla bych, že v televizní. Televizní. Určitě, jako já jsem v seriálech už od 18 let, to je jako jiná trošičku zase, jiné odvětví, jiný obor, to televizní herectví. Já si vážím i svých jako divadelních rolí v činoherním klubu, v muzikálech. A tak, ale jako ta televize mi samozřejmě otevřela dveře zase někam jinam a představila mě třeba lidem, kteří mě vůbec neznali. Já mám ráda, že ti lidi teďka chodí na ty koncerty. Ještě máme tu Přemka Forejta. Máme tak vlastně i zpěváka, já jsem zjistil, že to vlastně nazpíval a to mě překvapilo se skupinou Dimitri. Žena Soceli? Žena Soceli. Ty jsi tam opravdu zpíval. Já jsem zvlášť zpívající. Já jsem bechal, ano. No. Jak jsem to dostal, nebo jako, co ti povedlo? Hele, šel jsem do studia, dostal jsem sluchátka, dostal jsem text, co mám zpívat, řekl mi teď a bylo. Jak vaření, jak když čteš podle toho vaření. A ty jsi měl z nebe, že tu písničku stala zpívat? Má svoje dvě solovky, ne z Delu, ale má ještě jedno. Jo, to je anglicky. To je krásné. Ale mě jako... překvapilo to spojení do tvrdé kapely Dimitri, jako jo, s Evou Burešovou vlastně. A to se mě právě líbilo, jako to za mě tohle to jako bylo super spojení. Jo. Nebo já celkově jako mám rád jako tu tvrdou hudbu a tak, takže tohle to se mi líbilo. Mm-hmm. A myslím, že to je by jako služí. Posloucháš při vaření třeba tvrdou hudbu nebo? Jo, my máme gramofon, kupujeme si desky a posloucháme na gramofonu, všechno možný. No. Akorát, že člověk obrací desky, tak to, jako, tak to vaření trvá díl a díl. To mě nevadí, ale vaření vůbec. A prozrad ještě, jaká je Eva kuchařka? Skvělá? Na kecera je úplně zlumá, to řekni naplno, ale nejsou žádná kuchařka. Ty vaříš? Tak, jakoby takový to, že já se fakt snažím a najdu si ten recept a nakoukám se všechny Přemkovi, ty mohou prostě pořadit, ty vole, prostě který vydala, říkám, to je super, a teďka se ještě slibný jdu na ten Instagram a tam jde fakt úplně, jako fakt v těch highlightech máš ten recept, když úplně vysvětluji, že prostě jako polopatě a já to udělám a stejně to není tak dobrý a pak můj muž prostě ten úplně jako de la casa, prostě nahází trochu vodhoka a tohle, to prostě bojí. Takže, no. Ale já jsem se koukala na jeho Instagram, chtěla jsem vařit, koukala jsem se na jeho Instagram, nešlo mi to. Tak jsem se pak koukala na jeho pořady, nešlo mi to. Tak jsem ho pak zbalila. Vlastně furt mi to nejde. Takže jsem zjistila, že to vlastně není úplně to, co bych měla dělat. A Lucka Bílá tady koupila hospodu, protože neumí vařit, tak já asi půjdu tou cestou. Asi šetří na hospodu. Já myslím, že vám poděkuju, je to krásný rozhovor. Máte ještě každá z vás nějaké závěrečné řeč pro fanoušky. Na co byste rádi pozvali, nebo co byste jim vzkázali? Tak já bych chtěla říct, že Eva bych chtěla pozvat na můj koncert v Auto Aréně, já bych chtěla pozvat na Evy turné. To je ale strašně zajímavé, jsi to fakt chtěla takovou dělat. Já bych fakt chtěla pozvat všechny lidi do Auto Arény na koncert Evy Farné, protože bude slavit 30. A tuším, že Eva Farná chce pozvat na Evy tentokrát s jednoduchým 10 zastávek. A počkej, ty máš 3 sýku, tak jsi žlak, ne? Já jsem rak. Rak jsi.
Takže je vlastně 60 tento rok a to je velký, takže bychom chtěli, abyste nám chodili na ty koncerty. Já jsem se ale bála, že jsem vypustila plakát Eva Farah 30, že si lidi budou muset, že mám 30 let na scéně, že to není jako 30 moje, ale že už jsem takhle dlouho zpívám, no, tak, takže naštěstí to pochopili snad takhle. Takže se nám budou těšit na našich hudebních cestách. Já vám slibuju, že Eva Farah do té doby ten koncert postaví a že to bude vymyšlený, nemusíte se bát. Chodíte na koncert. Půjdete navzájem jedno druhé. Já bych hraje v Praze. Hrajeme 11. května, lístky stále v prodeji v Malé Lucerně. Já tě pozvu, ty nepřijdeš, protože prostě ty nechodíš určitě na ty koncerty 11. Ale když se ženu hlídání, tak přijdu. Tak když se ženeš hlídání, tak já ti seženu lístky. Tak jo, tak jo. Okay, tak jo, děkuji moc za krásný rozhovor a gratuluju. Já bych ještě chtěla naposled, pardon, jenom takhle na hudáci hudebního pořadu pozvat na nehudební věc a to je do Přemkové restaurace. Protože já jsem tam byla asi 4x, 5x a je to naprosto bomba a musím říct, že jsem nikdy nebyla v lepší restaurace v Čechách a že to mám docela obežrání všechno. A jsi pamatuje to ještě nikdy. Já taky ne, Je to fakt jako strašně dobrý a dokonce tam vzala pak ještě celou svoji rodinu a mý rodiče, který mají penzion, tam ještě vzali svý zaměstnance, no prostě fakt už to tam najeli celkově a fakt bych chtěla říct, že jako velký klobouček. Nemám ho, ale velký klobouček. Děkujeme. Takže já moc děkuju teda a gratuluju těm cenám a mějte se hezky, ať se vám daří.